Ahoj, dneska se společně podíváme na náš poslední trénink s Plutíkem. Pluto je 4,5letý lipicán, mám ho od jeho 2 let, ale nějak aktivně jsme začali pracovat až tenhle rok. Momentálně se s Plutíkem zaměřujeme hlavně na to, aby se nechal v klidu a bez stresu ošetřit, ať už se jedná o čištění kopýtek, celkově čištění, stání prostě v klidu na místě, nikam neodcházet, a nebo i odčervování a tak dále. Myslím si, že ošetření, ať už majitelem nebo veterinární, tak by mělo zvládat v klidu všichni koně a že u spousty koní je tohle hodně zanedbáváno a proto se tomu s Plutíkem věnujeme tolik do detailu, aby to opravdu bylo na 100%. Plutín má od začátku docela problém zvedat nohy a hodně od toho dřív odcházel, nechtěl spolupracovat. Už jsme se nějak dostali k tomu, že umí ty nožičky zvednout, ale pořád je docela problém u toho vydržet. Ještě prostě tam není ta výdrž, takže třeba u strouhání nebo když je potřeba prostě ty nohy držet díl, tak už je to docela problém. Přesně s tím souvisí dnešní trénink. Možná se říkáte jak, protože kůň hryže do rohožky na zemi. Ta rohožka nám totiž slouží jako target. Cílem je, aby Plutík si uměl oběma předníma stoupnout na tu rohožku. Je to super způsob řešení tohodle vlastně odcházení, protože ten kůň ví přesně, na jakém místě má stát a ví přesně, když odejde, kam se má vrátit. Pomůže to jak samotnému koníkovi k tomu pochopit, co se po něm vlastně chce, a zároveň nám tím kůň může komunikovat, protože ví, že třeba to čištění nebo strouhání kopyt se bude dít na té rohožce. A může tím komunikovat, kdy vlastně je něco špatně, tím, že z té rohožky odejde pryč. Říká nám vlastně, nechci, abys mi tohle dělala, nechci v tom pokračovat, je mi něco nepříjemný. A to zároveň dává tomu zvířeti i jakousi kontrolu nad tou situací, protože tím, že přijde a stoupne si na rohožku, říká, můžeš pokračovat, jsem ready, a tím, že z ní naopak odejde, říká, nechci pokračovat, zastav, chci pauzu, potřebuji chvíli pauzu. Nebo tím prostě říká, že se mu něco nelíbilo, třeba z toho strouhání, něco se mu udělalo nepříjemnému, a je to vlastně hrozně důležitá i zpětná vazba pro nás. Jinak teda z toho, co momentálně vidíte na videu, ještě úplně nejsme v té fázi, kdyby kůň chápal, co se po něm přesně chce a byl si tím tak jistý, že by šel a stoupnul si hned těma předními na tu rohožku. Začínáme vlastně jenom tím, my už teda tu rohožku známe, ale vždycky na začátku párkrát odměním jakýkoliv zájem nebo kontakt s tou rohožkou, ve smyslu, ať už třeba čuchnutí si k tomu, podívání se na to, nebo i kousnutí do toho, nebo hrabání. Samozřejmě do budoucna nechceme, aby na tu rohožku hrabal, ale momentálně nám to může pomoct vlastně podpořit tu myšlenku, že je to něco spojeného s nohama, nebo a hlavně spojeného s tou rohožkou. To je nejdůležitější. Ještě další věc důležitá, taková možná trochu matoucí pro někoho, k tomu učení toho statického targetu ve smyslu té rohožky používám target, to je ten, co držím v ruce, to je taky target, na který už je Plutík naučený. Ještě abych dovysvětlila.
abychom si byli jistí, co je ten target. Je to zjednodušeně něco, čeho se ten kůň má dotknout. Třeba tady u té mojí DIY vařečky, tak mám plutíka naučený na to, že se má dotknout nosem. Ale může to mít mnoho jiných podob, ten target, a mnoho jiných jako významů pro toho koně. Třeba nemusí se dotýkat nosem, ale jako třeba ty rohožky, tak té se má dotknout předníma nohama, vlastně kopytama. A tady nás zrovna prudí kebíček. Ale můžeme třeba naučit se dotknout i zadkem nebo jinou částí těla. Má to mnoho využití. A ten target, co já mám v ruce, tak používám momentálně k tomu, abych plutíkovi líp vysvětlila, že si má stoupnout před ním na tu rohožku. Je to takovej pomocník komunikační, než to líp pochopí. Ale taky nám může tenhle target hodně pomoct v tom, když třeba začne plutík být ztracený, frustrovaný, tak je to přece jenom něco, co zná. Ví, že se toho má dotknout nosem a že to je správně. Takže když takhle se nám to začíná obracet v chaos, tak vlastně po něm chci jenom, aby se občas dotknul toho targetu, který zná, a tím vlastně ho trošičku sklidním nebo uklidním prostě tím, že tam přidám něco, co už zná a co je pro ně jednoduchý. Teď jsem to možná řekla trošičku zamotaně a doufám, že jste tomu rozuměli. Pokud ne, klidně mi to napište do komentářů a já vám ráda všechno dovysvětlím. Teďka, co s plutíkem děláme, že jsme na chvilku odešli pryč od té rohožky, děláme takovej trošičku restart. Jo, už se mu to povedlo, takže vždycky, když se to povede, anebo naopak, když se to zamotám, tak jdeme prostě od toho pryč a jdeme to zkoušet znova. Tady kebíček se rozhodl, že bude středem pozornosti opět. Tak a jdeme znovu k rohožce. Vidíte, že plutík už ví, že je to něco spojeného s tou rohožkou, ale ještě si není úplně jistý, co s tím má dělat. To je trošičku tápe, přemýšlí nad tím, co s tím má dělat. Nechce se mu ještě úplně stoupat těma kopítkama na to, není mu to úplně komfortní. Takže vidíte, že tam je i trošičku taková frustrace, občas má takový tendence i chňapat, když mu něco nejde, ale je potřeba trpělivost a když to nejde, tak vrátit se opravdu o krůček zpátky. S plutíkem především je to hodně důležitý. Fakt to je jako neuspěchat, klidně chtít po něm jednou za čas i něco náročného, aby se naučil přemýšlet, ale když to nejde, tak fakt jako ubrat, protože pak akorát si vytváříte přinasranýho koně. Pluto je první kůň, se kterým já jsem začala takhle pracovat s pozitivkou a více o tom vzdělávat. A vsadím se, že dřív bych si myslela, že takhle skrze práci s pamlskama, s odměnama, tak si udělám ještě víc nastranného koně v práci. Nakonec je to úplně naopak. Vlastně skrze tu pozitivku, skrze systematický trénink se nám podařilo udělat velký pokrok v této přinastranosti při práci. Na začátku to bylo mnohem horší. Celkově okolo jídla měl plutík jednu dobu hodně velký problém, i co se týče třeba dávání kyblíčků. A tohle, co vidíte, je už fakt 1000krát lepší, než to bylo. Takže co se týče práce s pamlskama, tak opravdu neplatí to, že ten kůň začne být
naštvaný a rozmazlený a začne vám jíst do kapsy. Když se s tím pracuje správně a ten kůň se naučí, jak se má okolo toho jídla chovat, tak naopak to může mít spoustu benefitů. My jsme právě s Plutíkem hodně na začátku trénovali jenom to, aby byl schopný v klidu stát a čekat, než ten pamlsek dostane. Je to fakt hodně důležitý naučit toho koně nějakou jako základní pozici, ve který má stát a bejt, aby ten pamlsek dostal. Plutík ví, že když bude líst do kapsy, okousávat mi kapsy, tak prostě nic nedostane. Že to takhle nefunguje a není to cesta. Jednu dobu nám v tom hodně pomohlo trénovat přes bariéru, v té době jakoby přes box nebo nějaký napnutý vodítko, protože byl Plutík chvilku na boxe, ale samozřejmě dá se třeba přelíst jakoby na druhou část jako plotu, třeba na jízdárně nebo ve výběhu, ideálně tedy jako s vypnutým ohradníkem, protože to by bylo takový na prd. Tahleta bariéra může hodně pomoct vlastně všem koním na začátku. Doporučuji to pro všechny koně, protože nám to ten trénink hodně nastaví k úspěchu u koní, kteří na ty pamlsky v tréninku fakt nejsou zvyklí. Třeba když se kůň nám jako hodně cpe do prostoru nebo nám chňape, loudí, leze do kapes, tak je to hodně super v tom, že vlastně ta bariéra mu v tomhletom chování zamezí a tím pádem usnadní mu udělat to, co my po něm chceme, což je v klidu vstát rovně a nikam se necpat a čekat. Tady už jsme s Plutíkem skončili naší práci, vždycky zapískám a hodím mu pár pamlsků na zem. Je to takový naše prostě jako volno a teď už děláme jenom takový srandy, aby se na to podíval, moc se mu to teda nelíbí. Ale občas ho takhle prostě s něčím prudím, aby si zvyknul, že lidi dělají divné věci. Teďka asi odejdu ze záběru, protože Kebíček se toho hrozně bál a snažil se utéct pryč, takže jsem šla za ním mu to taky ukázat, aby pochopil, že to není nic hroznýho. No a když máme ještě chvilku času, tak bych ještě ráda zmínila jednu důležitou věc, která fakt nesmí chybět u nás v tom tréninku s pamlskama, s ovněnama, a to je marker. Marker je vlastně označení toho správného momentu, který odměňujeme. Za prvé to nám dává mnohem větší přesnost v tom, že můžeme přesně odměnit tu chvíli, kdy kůň udělá něco, co se nám líbí. A za druhý je to strašně důležitý k tomu, že kůň ví, že pamlsek přijde, až když přijde marker. Je to pak mnohem jednodušší v tom odbourávání těch zlozvyků, jako je lezení do kapes a tak dále, protože kůň ví, že přijde zvuk a pak až já začnu šahat do kapsy. Takže on nekontroluje, kdy přijde ten pamlsek, ale slyší to. Ví, že když přijde marker, tak to znamená, teď si to udělal dobře, teď přichází odměna. No, pokud si pamatuju video správně, tak Putin k nám za chvilku schodí telefon, takže bych to pomalu ukončila. Původně jsem neplánovala mluvit do videa, ale říkala jsem si, že to zkusím, jaký to bude mít ohlas.
Tohle je takový zkušební video, takže určitě budu ráda za zpětnou vazbu, jestli vás tenhle typ videí zajímá a mám v tom pokračovat. Já jsem se původně bála, jak to půjde s tím mluvením, ale nakonec jsem se rozkecala, takže dobrý. Děkuji za shlídnutí.